Kuba s tím nápadem. Čau, budem pouštět draka. A toho draka si sami vyrobíme. A kurva. Druhý den odpoledne jsme si dali panáka a vyrazili na kopec. Hele, nehrcnem si něco? Máš něco? Hele, Radku, já v tom fakt Jdi nepojedu. do hajzlu. Musel bych si z toho co nejdřív hodit mašly. Ty bláho, teď já už mívám v okna jak výkladní skříně. Tuhle jsem šel úplně svěží na hajzl, spláchnul jsem a zase odešel. No a? Zapomněl jsem se vychcat. No, to já mám lepší historku. Co? Zapomněl si spláchnout? Ne, zapomněl jsem si rozepnout kalhoty. Já jsem nedávno šel večer dost zulenej domů. Potichonku jsem otevřel. Hele, my jsme jak v těch čelistech, jak si ty dva ukazují ty jizvy od těch žraloků. No, znám to jenom z matčina vyprávění. Protože, jak říká Sára, u některých věcí jsem byl jenom fyzicky. No a protože jsem chtěl, aby mě naši v té parádě neviděli, tak jsem se potichoučku zul a jen v ponožkách jdu do svýho pokoje. Měl jsem s tím velký úspěch. No to je slušný, to někdy zkusím taky. Ale budu se plazit, mýho poldu z toho trefí. Hele, Nikola se tuhle nařezala jako šopák. Ráno si čistí zuby, pak se podívá na hodinky a zjistí, že si je čistí už 3,5 hodiny. Ty vole, das fuj.